takový šupán, vole. Jaké jsou dojmy? Pocity, před. Ej, vole, jsem strašně moc nervózní, vole, já mám tréma. Ty? Člověk s takovýma zkušenostma? Klepe se ti péro. No dobře, trochu kecám. No dobře. A tvoje pocity před vystoupením? Já si myslím, že to bude vynikající. Publikum je tady skvělé, jsou nažavení. Jo, to dnes Nemá chybu. Jestli mám mluvit za sebe, tak já jsem nažavaný úplně nejvíc. A kde jsou další? Další máme, ne. A toho už jsem povídal. Kde je frontman? A tvoje pocity, jo? Je to, vole, paráda, mrda, pitoty! Jo, to jsem chtěl slyšet! Jo! Akorát tě budeme muset do televize celýho vysílat! Mrda! Koukej, že se pustí, jo! Kurva, Jo! To jsem myslel! Je to nechtěl!